Kulturní centrum Česká Třebová opět po roce zorganizovalo adventní trhy. V Nádražní ulici byly stejně jako v loňském roce k dispozici různé stánky a nechyběl ani doprovodný program. Nádražní ulici zaplnili desítky stánků, v kterých si příchozí mohli zakoupit nejrůznější zboží. Nechyběly ozdoby na vánoční stromeček nebo například i keramika. U mnoha stánků se zájemci mohli také občerstvit a další program byl připraven uvnitř budovy kulturního centra, kde probíhaly tvůrčí dílny. Tam bylo možné zhlédnout betlémy anebo si zkusit výrobu různých vánočních dekorativních předmětů. Na své si tak na trzích přišly i rodiny s malými dětmi.